dneska zkusíme pušnout 6000 pohárků. Chybí mi jedno druhé místo v solu. No a zkusíme to získat. Pojď Jan. Hej, 5 minut do Megapik, pojďte, dáme to. Jo, teda po Aidon jdeme za Ems. A mohli bychom získat toho, jak se zase jmenuje, Glyfa. A zajímá mě, co bude potom, protože teď byl epický a pak bude, pak mě zajímá, co bude. Tamhle. To nebudu úplně komentovat, protože ona tam někde je, ta Rosa, ale kde? Jo, druhý místo. Dobrý lidi, je tam druhý místo. Proč mi zrovna někdo volá, když natáčím? Pokec skupina, nechci, natáčím. Lidi, omlouvám se. Doufám, že to natáčí dál. Jo, prohrál jsem. Ale druhý místo, jak jsem chtěl, plus 8. Level 11. A je to tam 6000 trofejí. A možná ono to nestačí. 5 diamondů. 24. No zase děláte ze mě srandu, ne? No, já si to koupím, anebo to zkusím dát za Mortis, zkusím dát druhý level, nebo kde z nich nejblíž? Ty máš 330, no tak to určitě ne. Tak, kdo je další? Máte někdo z těch? No, Dynamite má kolik? Ty máš 580. To je špatný. Kdybych to koupil, anebo udělám ještě jedno videjko, kde toho Glyfa získám. Ty možný. Já to vlastně vím, tady vlastně to je to. Boa má kolik? 662. Tak se podíváme, kolik má Mortísek. 625, no. Nejvíc má Boa.